Metal Slug 5 je hra na přání od Martina. Čte se to asi Metal Slug. Ale to mi vůbec nejde z huby, takže Metal Slug 5, hezky. A já si teda vím samozřejmě, co to je, i když jsem to nikdy na automatech nehrál. Má to hrozně velký obraz, že mi to sem nic ani nechce vidět. No. Asi mi to moc nepůjde, protože je to dost těžká hra. Takže jdu na to. Tak můžu si tady něco vybrat? Nemůžu si vybrat, asi až potom. Já můžu střílet, skákat, házet granáty. Pojďme. Jo, tady si vybírám. Marco, Eri, Tarma, Fio. Taká Fiona. Vezmu to postupně. Ono je to asi jedno úplně, protože oni jsou ve finále. Si myslím úplně všichni stejný. Akorát vypadá jinak. Začínám v džungli. Tebe nemůžu zachránit. Ptáci jsou asi hodní. Jsi za Tarzany, mi tady skáču na hlavu. Ale počkat, tyhle mám zachraňovat. Moment. On mi dal banány a nechal je tam. Hej, vězeň. Já ho takhle zachráním a pak ho musím... On mi něco dá. Jako nemusí mi to dávat, ale když ho zachráním a neumřu, kolik jsem? Dva jsem zachránil, to bylo. Takže asi mu to... On mi jsem dal minu. A ono to na ně nefunguje, zase podvod, jo. Tam k tomu. Ale to asi jenom časem. Nějaký lenochod, nebo co to je. No, a teďka mám zase nula zachráněný, když umřu. No, takže a to se mi spočítá jenom na konci hry. Já nesmím celý level, nebo na konci levelu, nesmím celý level umřít. Abych měl ten bonus za ty zajatce. Ale, Cčko, to je to co? Rakety. Kolik jich mám? 36. Tak pádluje, jak desilej. Ježišmarja, počkat. Teď už je to mrtvý, ne? To samo nestřílí, nebo jo? Jo, ono to střílí bez něj, jasně, bez řidiče. Úplně zbytečný řidič tam, to je jako v metru, no. Co to, kde se to tady vzalo ještě? Dvě rakety, ne, tři? Asi tři. Teď to vypadalo, že tři rakety s ním nic neudělali. Jsi zbláznil ten... Co to je? Taký domorodci divný. Já už mám fusátku, už nemusím šetřit. Hele, tohle se beru. A vy jste na mě naštvaný, vy domorodci, jo, proč? No, tak tady už je klid trošku. Tak tohle jsem snad ani nikdy nehrál, tuhle pětku. Nějak mi to přijde nepovědomý. Co to? Tohle už znám z nějaký nedávný hry. Nedávno jsem něco hrál a přesně takhle mě tam zabíjel strop. Já nemůžu chodit a zároveň střílet, to je blbý. Který rozlišuje. Tak co, pojede to dolů? Pojede. Zabije ho to. Zabije, aspoň to je spravedlivý. A tak je tady dobrý, že já když jsem u něj blízko, takže přestanu střílet. A začnu kuchat. To je účinnější. Co je? Tak zhebni. No to jsem přesně čekal, ale ono to naštěstí spadlo už mrtvý. Je to na čas. Asi jo? No jo, je. 60 sekund, ale odpočítá se to pomalu. Že to automatovka, tak... No jasně, zase nespravedlnost, jo. Tady nějaký plamenomet. Ono ho to ožehlo a nic mu to nedělá. Odkud to fouká? Tady z tý... Aha, je tý mezery, já myslím, že z tý díry. Co to sakra je? Dvojitý samopaly nějaký. To taky neznám. Jau. To ani nevím, co mě zabilo. Nebo ta. No to je jenom bonus. Nějaký voštěpy tady lítají. Plase, on se neplazí. Protože střílí, on když střílí, jak se neplazí. Těší se, čem se zase splet s tímhle zajatcem. Tady něco je, nějaká mrtvola. Doufám, že neobživné. Počkat.
jsem neměl jít radši horem, ale sem je takový horší vstup, takže tady budou nějaký bonusy. A jak tohle mám zabít, když ono tady nejde střílet šikmo? Asi takhle. Tak. Tenhle tady dělá nějaký vodotrysky. Já jsem chtěl sejmout, ono mě to už nasálo do exitu. Se vyděsil. SVV, co to je? Hele, vozítko. A sednem a jedem. To není vozítko, to je chodítko. Vidíte, máme kulomet. Tohle nejdřív sejmu, nebo on tady bude potravovat. Já jsem ještě neudělal ani jeden granát. Můžu skákat a střílet. Ty patrony křivý z toho padají. Oni nejsou křivý, ale vypadají tak. Ten červ pode mnou můžu rošlapat. No tady prostě zhebne sám, jsou nějaký sebedestrukční. Jo takhle, oni to mě tím zabíjejí, tím vodotryskem. A když půjdu takhle furt dál, stihnou to. Stihnou, parchanti. No tak to je blbý, to ne, to nebudu dělat. No, počkat, počkat, to jsem chtěl takhle vystřelit, toto, tak zamíst je trošku. Jo, on má taky kuchání, to je jak v Avatarovi, jak tam měl tu kudlu. V tom robotovi. Mě to nasaje, jo. A teď už bude boss. Nebude. A to furt bych měl jako žít, i když já jsem umřel jen jednou, jo, takže to asi není. Úplně nereální, on mi dá banány. Zbraně mi dej, ne? Náboje. Náboje do fusátka, to nepotřebuju. Tady furt se snažím jako šetřit ten kulomet a přitom vůbec nemusím, tady v tom je nekonečno náboju. No je to hrozně neohrabaný tady ten vehikl. Dej sem něco. Dej sem něco, říkám. On mi to dal, ale stejně mi to nedal. Je to nasálo? Všude jsou nejvojení. Nějaký, nějaký bonus, hr. To ale nebude raketomet, to bude brokovnice. No jo. Ne, co to je? Nějaká brokovnice s raketometem dohromady? Vždyť předtím to bylo co? Co tyhle ty parchanti, jděte pryč, no, takový vocasové malý. A kvůli ním jsem chcípnul. No a jak to, že když jsem sebral raketomet, to je jasný, ale předtím jsem sebral co? Taky to bylo raketomet. Byly ale nějaký navádičky a tohlaky, já nevím. No nic, to byla jen taková zkouška. Abych zjistil, že jsem to nikdy nehrál, tenhle díl. Zřejmě, ale musel jsem to hrát, ne? Já se podívám, jestli tam mám rekord na Rotax máme. Určitě mám. No jasně, že mám, no, tak jsem to musel hrát. 110 tisíc, ale to jsem hrál asi jednou. Kdo ví kdy, je tam tajný datum, to bych se podíval na web. Tak. Takže já si ho mi jako jinýho. Eri. Holka, to mi to půjde líp určitě. Takže teď už vím, co se tady děje. Tyhle ty hodní ptáci nejdou zabít. Tyhle tady osvobodím, ale tentokrát skutečně. Ono jim jako nestačí těm vězním, že je osvobodím, jako že můžou utíct, ale já ještě mi musí něco dát, aby se to započítalo. Vůbec nešetřím, protože ono se krkuje. Místo nože. Už něco chtěl házet, tu minu určitě. Tentokrát mu to nevyšlo. Jo, tady mi rozbijují batoh a ona ztrácí věci. A i to sbírám. I toho lenochoda se beru, nebo co to je. Uf. Co to je divný ninjové. Tady počkat, ale tady nahoře určitě někde bude něco skrytýho. Občas bývá. No, tohle mě tady mě nesejme, to je jednoduchý. To je úvodní vrtulník. No, vypadá to jako co? Tak já nevím. Teď to bylo ještě za obrazem, takže už vůbec nevím. No, tak teď stačily dvě rakety. Zase dvě. Tak asi zezadu stačí dvě a když dostane ještě jednu do hlavy, tak toto zablokuje. No zezadu dvě rakety je tu, hej. Dva. Dva. No, dobrý. Kdo pojede zezadu? Ne. A? Tady nakrmím.
ty šutry nezabijí, tohle si seberu. Jak jsem nadskočil. No, netopejři. Všechny jsem je sejmul, i když už jsem byl v nasávací fázi. Tady bude strobo blbej. Tebe to nezabije. Je jediný nesmrtelný. No, taky ho to nějak přiskříplo. A tohle je škoda, to, že já nemůžu se plazit. Řešit jejich ohňostroje. Se nemůžu plazit a zároveň střílet. Takže přede mnou nepřítel, já se potřebuji plazit a zároveň střílet. To je blbý. Nepůjdu tam, já vidím, že to leze dolů. No to tam asi nechám. No, dobrý. Já ty červíčky nemám rád. Nasajte mě. Takový hrozně blbě trefitelný, protože tady bude ten plamen. No, zase ho to ožehne a oni skliju. Počkáme, vidíme tam granát, ten to vyřeší, dokonce osvobodí vězně. Tu machine gun. Jsem slyšel nebo něco takového. Konzerva. Počkat, teďka půjdu horem. To se mi vymstí. Tady budou všude plamenomety. Já ty mezery vidím ve zdi. Ale tady ty nefoukají, jenom tamhle. Tomu budu věřit. Co to? Napůl funkční. A to jsem se předtím probíjel tam dole, jo. Nebyly tam nějaký vězni nebo něco. Tohle to... jsem měl asi sebrat toho zlatýho. Ne, to byl prostě jenom zlatý netopír. Já nevím, co mi dál, zase nějakou konzervu určitě. Co ty pytle tady překáže, já to chci nějak zničit. Asi by to šlo granátem, ale... zničím takhle a bude klid. Ale kuře. Jo, takových věcí. A banány. Je to zničit takhle, jde? Aha, to by mluví ty tohle. Jasně, že jde, no. Ježíš, já jsem se přežral, já jsem basťoch. Ježíšmarja. Já snad to nemá na nic vliv. Tohle bych chtělo, abych hrál pro dva, protože jeden by mohl kosit tyhle zleva, a druhý by nerušeně, jak leze. Mohl zabíjet ty výtahy, nebo co to je. Tak tebe zachráním. A můžu se posunout zpátky? Takže toho už, toho nahoře už jako nezachráním, jo? Ani prase si nevemu. Prase si vemu. Ještě rozbitou botu, tu nutně potřebuju. Tak, no a toho vězně ne, no. A teď? Ne. Ne, on prostě nechce zachránit. A tady to, počkat, to by mohlo jít taky zničit. Kolik mám času, já se tady zdržu hrozně. Raketomet. Co to je? To by naváděcí bomby. No, oni jsem hodili tohleto. No ale já, že jsem šel horem, takže jsem teďka někde jinde. Kdybych šel tam dole, tak tam bych měl ten blbej tank. A tady mám tenhle lepší. Ježišmarja, já jsem hned u bose. Se mi to nějak zkrátilo celý. Já, au. Počkat, tě nakrmím. Klekni si. Já. Vždyť ono to neskáče pořádně. Jau, ještě nakrm, protože teď už umřeš, tak. No a teď umřu úplně, vylez. Ten raketomet bych chtěl. Se tomuhle tomu mám asi vyhejbat. Co to je po zadních tady? Čekat, nech tě chvíli. Já jsem si spletl tlačítko, jsem chtěl házet granáty a to mi nešlo a pak se mi je hodilo, když jsem nechtěl, no.
A nemá tady ukázanou životnost. To je ještě dobře, on měl určitě milimetr životnosti, ale to asi ne, on by se asi ničil. Ten byl ale pěkný. Ty pásy byly dobrý. Tak ještě to zkusím od začátku. Tahle cesta byla lepší než u těch červů. K těm červům nejdu už. Tady to bylo parádní. Kolik jsem nahrál? Taky tam bylo něco kolem 100. Darma. A pak si dám Fio a budu se připojovat. Jsou nebezpeční, asi když dopadnou tyhle ty banány. Že oni jak dopadnou, tak hned chtějí kuchat tím nožem. Tam stál v cestě, tak mě rovnou zakuchnou. Tohle je trošku ale... On tady kouzl holubici. To je divný, že jako jsem tady dole na té úrovni, ale abych dostal bonus od toho nahoře, jak musím skočit nahoru, ale přitom tam nedoskočit. Tak rozbijeme batoh. Jak, on se tam zhouknul a oholil tu liánu o ty listy. Takový detaily tady jsou. Tady bude ten raketomet z tohohle. Tak teďka se podívám, jestli umím abecedu, jestli je to opravdu C. C. Tak já už opravdu nevím. A zase na druhou stranu už je to pátý díl. A tohle vypadá jako brokovnice, a ne vůbec jako nějaký raketomet. Sakra. Ten řidič je tam prostě jenom jako blokovač raket. Když ho trefím tou raketou do hlavy, můžu to rozsekat kudlou tohle. Ježišmarja, kam jsi to dostal? Ne, chci zpátky radši, nebo mi to boukne pod nohami a se někam propadnu. To bude ten skokan, jo, to je on. Ten odlítne tak vysoko, že už nikdy nepřistane. No, takže jsme vevnitř. Prčic. Tak. Nezařval i ten vězeň náhodou, viděl jsem tam nějaký řvaní. To přece minulé nezařval, a tady radši počkám. Tak by to mohlo vyčistit ty červy nahoře. Řval dvakrát ten napravo. Radši pryč odsaď tady, se musím skarčovat a všechno. Tohle radši prosím. Pryč, nebudu se tady zdržovat. 4 zachráněný, já jsem se ještě nedostal z prvního levelu, tak to úplně jedno, kolik je jich zachráněných. No, ten boss je horší, no, protože on střílí tak jako divně. Jako nevyhnutelně. Ježiši! Ne, budu mít dělat sjezdy, skluzy. Tohle jsem si chtěl tak, no a teď můžu jít dál. Ohně. Dobrý, horem hezky, tak. Ale to dole bude asi z nějakého důvodu lepší, protože je to obtížnější. Já jsem si vybral tu lehčí cestu. Asi, že je tam, třeba tam bude víc vězňů a podobně. Co tenhle ten ohnivej? Nic mi nedá. To rozsekám, že ani nestihnou. Ježíš, já se zase přežral. Co to je? Jaký dělá? To už vypadá líp než ta brokovnice. Vypadalo to líp a už mi to došlo. Budu zase někde fusátkem to tady ničit. Co oni vůbec dělají tyhle ty prdělové? Určitě nějak... Hele, přežereme se už pořádně. Když už jsem jednou přežraný, tak pořádně. Teď půjdu horem, schválně.
A ještě se přežeru a ještě kuře, nebo prase, nebo co to bylo, sežeru a baránem to zajím. Ale to dole, to bych si docela vzal. Počka, vidíme granát. Já sekeru mám, už vím, dobrý, nemusíš mi to ukazovat. Já už to nepotřebuji vědět. Parchant. Co ty? Tak, a tohle si teda taky vemu. Aha. Se tady zasek. Hromada bordelu a takových granátů to chtělo. Tamhle byla zase věc, tak příště jdu horem. Uvidím. No a teďka umřu a takových zachráněných mám. Musím počkat oboje najednou. No tak už mi došly granáty. Už nemusím mačkat oboje najednou. To úplně jedno, ale budu takhle trošku skákat. Co to je? Co to bylo? Nějaký double jump nebo co? Ale něco mu bouchlo. Aj, nasadil rotačák. Au, a zašlápně. No tak to bylo dobrý. A úplně mě zabil, aha, no to mi ani nepomohlo. To nakrmím granátama. Parchant je tak. A po něm. No to mě musel zašlapávat, sakra, mohl jsem jít ty zajatce. No, jsem ve druhý. Úspěch. Kolik mám bodů? No, málo. Protože jsem umřel, kdybych měl ty zajatce, tak mám milion. Co to je? Emina, prostě nějaká. Ne, to nebude mina. To bude nějaká blbost. A oni se toho bojí. Moska, jo. Ty dostali infarkt a tenhle skončil s bleskem v hlavě. Nevím, co to mělo být. Tady určitě jsou někde skrytý zajatci, někde nahoře. Počkat, tam se jinak nedostanu. Aha, já se tam nedostanu ani tudy. Jsem nečekal. Co to je? To je zlý. To není zlý. A tam sedí někdo. Teď už je to zlý. No, jestli tam sakra diamantík. Jak jsem udělal ten double jump? To asi byla nějaká chyba, ne? Neznám, že by šlo. Já tady si nic nevemu. No to hníje. Ne, zkoušejte to na mě. Jaký sniper zakempený. Mě to bouchá pod nohama. Pojď sem. Pojď sem, ty vrtulníku. Ne, tak dobře, nechoď sem. Dobrý, dobrý. Ale bylo nějak moc volného místa nahoře. Já jsem to tam ani neprostřílel. Třeba tam byli záci. Ježišimaria. On nejde vůbec zabít ani, když je aktivní. To je za nepřítele. A sakra, tohle mi zase odpálí pod nohama. Tady zátec nikde. Já musím rychle pryč, rychle, než mi to tady zničí. Jabka. Sudy s jabkama. A bazuka. Tady bouchá pod nohama, dělej, znič to. Víš, já tam mám najeto na něj, že jsem přestřelil i tím granátem. Tím jsem nenašel žádného tajného. Vězně ve vzduchu. Co to je? Ten byl divnej. Má tam divný auto. Jsou zase nějaký ty Němci, ne? Ježišmarja. Jaj! Ty parchanti. Nestřílíš, doufám. Střílíš dolů. Ale naštěstí otáčíš dělíčko, takže vidím, kam střílí. O, to vypadá jako výtah. No jo, vypadá. Tank, to vypadá jako tank. Rozmontoval jsem ho, další tank. Jak jsem ho rozmontoval, to vypadá jako shotgun. No, ale
jako shotgun, jo, ale furt to vypadá stejně jako ten raketomet. To je právě trošku mě mrzí. Zase tohleto! Nějaký turboželvy! Tam brousej! Naštěstí mě nezabíjí dotekem. To ještě ne. Pršit všechno vedle. Jako už by to stačilo, ne? Nějaký hodně dlouhý výtah. Když si důle rozmáznu. Vylít nějaký? Něco tam vylítlo. No, že mi to nespadne na hlavu. Spadne. To tady bude boss rovnou, ne? Ještě ne, to je moc brzo. Tak budeš tady. Se to úplně nevypadá. Já jsem dával dolů. No, to jsem schytal rychle. No, tak teď bude aspoň nějaký skóre normální. Sice bez těch zajatců, takže to je skóre minimální. To nevím. Neviděl jsem se nikde. Takže teďka si vemu toho posledního. Fionu. No nevím, jestli to chlap nebo ne. Vypadá to jako ženská. Moc bych na to nesázel. Já bych se zkusil teda připojovat. Já jsem snad žádný Metal Slug neviděl do konce. No, no to jsem říkal, no jak oni se zhoupnou vždycky po té liáně poprvé, tam jsou lístečky všude, oni je voholej, jako třeba teď. Pak je ta liána už napůl voholená. Banán, pixla, hromada ovoce. No, bych chtěl nějakého to tajného. Domorodce, nebo zátce, to asi nebude domorodec, když tak vypadá. Teď je ta klidná věc. Dvě rakety, pokud to stihnu včas. Co je? Měli dovolenou nebo co? Nebude to všechno? Teď. Ježíš, to už je všechno, aha. Já myslel, že ještě pojedou. Počkat, teďka jeli nějak jinak, ne? Předtím jezdili ještě z... Nebo to bude až teď. Už to nebude. Teď se dějou nějaký divný věci. Hm? Je to zvláštní. Fuj, nějaký mochomurky jsem tady. Jsem ho zabil dřív, než ho to zabilo. Že jsem ho ušetřil. Toho utrpení. Zakucháme všechny. Ještě ty skluzy se dají dělat, když jsem skrčenej. Teď nevím, jestli musím mít něco nad hlavou, nebo můžu kdykoliv. Můžu kdykoliv? Jestli sklouznu. Tak, dobrý. No to vždycky pšoukne a potom to teprve hoří. Duo machine gun, ne double. Nebo ty mi to tady nechalo. Tak já jdu horem. Tohle nehoří. Tohle hoří tak. Ne, oblíbená cesta. A tady jsem chtěl něco někde. Jo, tady jsem chtěl jít taky horem. Někde.
ještě zničeno. Ježíš, zase jsem se přežral. Mám dost nábojů. Mám hodně zajatců. Mám zase fusátko. Jak to? Když jsem měl 50 přece? Takže mám zase už 0, nebo fusátko teda. To tak strašně žere, jo, ten tlusťok. No dávalo by to smysl, že tlusťok žere. No a tady jsem chtěl jít horem, a potom taky horem. Jsem minule horem šel, ale to bylo v pohodě. Takže já jsem chtěl toho zajatce dole. Nebo jsem šel dolem a pak jsem nemohl zpátky. No, co, oni nejdou zachránit oba snad. A tady horem jsem chtěl jít potom. Jau, ten parchant, já jsem ho tady vražil vidličkou. Dejte mi ty miny pryč, já se tam musím vrátit. Asi nedomluvili tohleto. No ale já nebudu mít ten tank v tom případě. Ale to nevadí, tam byla nějaká bedna totiž. Tak to se nevyplatilo teda. To jsem chtěl radši tank. Krmíme. No tomhle se blbě vyhejbá. Já jsem skákal jiným tlačítkem, já jsem skákal granátama zase. No a fusátko, no, všechno to váhají. Jak mi dají víc tlačítek než dvě, tak to je moc už. Ale mě to rozšláplo. Já jsem zase u fusátka. Teď jsem něco. Náboje do fusátka, no tak děkuju. Bude rozšlapávat. No tak to je mrtvost. To jsem neměl skákat, jsem měl proběhnout. No a já se musím připojit. G? Co to je G? Taková divná raketa. Kdybych měl 4 granáty navíc ještě, tak by bylo po něm. Ale tam byla blbost, že jsem skočil. Ještě nevím, co on všechno takhle dělá. Kdybych to čekal, tak bych věděl. Ale blbý, že ty střely jsou takový šišatý a blbě se skrz ně proskakuje. A tohle nemůžu přeskočit. A to budu se vždycky koukat. Teď chci tady nějaký bonusy. Zase nic. Teď půjdu horem. Už mě to nenaláká. Tady bude něco velkýho, dej to sem. Dej mi něco velkýho. On nejde zabít ten vrtulník nebo co to je, protože on mě asi nezabíjí. On ničí jenom ten... tu podlahu. Žrán. No, ubejvá to docela rychle, jo. No, ta krysomyš. Tady horem asi jít nejde. Ne, ještě, že to vybere. Máme tam raketu. To trošku urychlím. Mě trefil. Když otočím dělo, to taky chvíli trvá. To až zničilo ten zvuk, ne? Toho výbuchu. Je, no mě to přejede, no tak to je zví. Ježiši Maria. Mířilo to šikmo kousek. Jsem se spolehl na to, že nemůže mířit dál, že tam má prostě takhle maximální úhel dolů, ale může. Co to? To ještě vybouchlo. Ježíš, tady budou turbožely. Jezdící pozdí.
Tady bych tady vystoupil. Ne, tak by mě přejel tank. Ještě jeden. A ještě další. Tak, shotgun. Tady bych je tam nechal všechny nalíst. Tak je prostě odprásknu, to asi nejde, já jich tady musím určitě zabít. Určitý počet! Oni střelili i šikmo, no tak to jsem nevěděl, a myslel, že střelili jenom dolů. Tady, to mi na tom vždycky vadilo, že nemůžu střílet šikmo. No jak to, že tahle střílí? Jenom dolů, i když jsem byl úplně mimo. No, tak oni švindlujou, jako dělají, jako že... To je jak v roky. Mlátí levačkou a pak najednou po hodině začne pravačkou, no, tak jsem toho vyjevený. Jak se bojí, bojí se, vy? No, nechce jít do těch střel, no, a já tě stejně zabiju, tak. No, tady vylítne ta cihla nahoru, pěkně animovaná. Něco úplně trapně zabilo. A já musím vždycky až pod něj, abych ho sejmul. Protože šikmo prostě nemůžu střílet. Tam pumpuješ. Už dopumpoval. A tam chci? Takový zásoby. No, ty zásoby jsou všude, jak tak koukám. Něco, no, konečně. Jsou tady někde? Co to je? Ty torpédo nosič. No, tak teď mi ho dones do ksichtu. No, já jsem si říkal, že je to nějaký nemoc těžký. A to mám jenom přežít, nebo je mám vyvraždit? My nejsou ani naváděcí, tak co to je? Protože tam jsem šel jenom, abych umřel. To bylo celý, pak se můžu vrátit, když už jsem umřel. Už jsem splnil svoji misi. Nábeje do fusátka. Fuj. Za 10 korun bobky. No. Ale lepší než zadarmo. Je to sem. Něco. Houby, no. Tak děkuju za stovku, no. Vás tam nekonečně, doufám. Co to? Co to je? Tady mají rozbitý zábradlí. Já vám to ani nemůžu skritizovat a už mě zabijou. To bylo asi znamení, tady to rozbitý zábradlí, že tady mám stát a zabíjet je, že budou ze zhora lítat. Tady to už má nastartovaný, nemám ho sejmout. Počkat, ne. Já tam byl soud zatím. No, teď mi nedají nic. Vůbec tady je soud, ten si zničím. Času mám dol, když jsem umřel. Počkej, ještě základ tam zůstal. Bedna. No. Mě to nasálo. A je, turbonosiči. No, torpédo nosiči. Nenatahuj ani ten granát. Ježišmarja. Tak to jsem nečekal, takovou zradu, že tam bude takhle číhat. No, aspoň mám konečně nějakou zbraň. Usádko je hrozný. Ježiš. Vás bude asi víc. Hodíte mi to do ksichtu rovnou. Já myslím, že tam budu stát u konce obrazu a zabijet vás. Ale vy to házíte přímo na mě, až když jsem tam jel. Letadlo. Já poletím letadlem. Co to je?
to je boss. Ježišmarja. 10 raket mám. Doufám, že naváděcí. Co tam vypadá? Ohnivý koule z vrtulí. Vyházím všechno, co jde. No, hezky plamen. To zase jo, ale nemusí mě to tady žavit. Ty to pojede dolů. Ne, to cípe. Došly rakety, takže už můžu jenom normálně střílet, tak je to dobrý. Ten se půjde vzadu. Já musím nějak otočit to dělo asi. Teď budu takhle nenápadně tady dole, co to je? On ani nestřílel s těma velkýma dělama. Teď budou zase ty plameny pěkný. Tam byla modrá koule, ta by mi určitě něco dala. To nejdřív vyfoukne, pak to zase scucne. Modrá koule, no jo. Háčko. Uf. A proč já si to vlastně vůbec beru, když já tady mám furt stejný střely? Čemu mi to vůbec je? Zase politici. Já budu už tady dole připravený, abych mohl hezky umřít. To nečekal. Koule zradu ode mě. Ježišmarja. Tak proto jsou tady ty zbraně. Já mám nějaký jetpack. Mám bomby. Kam to střílí? Teď to měl střílet do něj. On to střílí někam do nebe. No a flusátko. Schovám se zase sem. Ježišmarja, dělo jde po mně. Lákám ho. No, dobrý. Už by mohl umřít. 4 rakety mám. No, jasně. Jak to, že to letělo jinám teďka? Ne, do bohně ne. Co to? A už je schnilej. To už umřel. A nebo spíš si řekla ta hra, jako není schopný mě zabít, tak jdeme dál. Taky tak bývá občas. Sice ten boss sám potom vyboukne u letadlovek většinou. No někdy taky uteče, myslím. To je divný, že by jenom takhle zmizel. Zajímavý. Hele, ten má taky tu masku na hlavě. Jau. Myslel, že je to nějaký chňapač jako z vetřelce a ne stříleč. Na granát. Ventilační šachty, ten si tady chodí. Veselé. Myslím, už vytahoval nějakou minu, nebo jestli házel diskem. To splet s olympiádou, nebo co. Tak jsem ho radši zabil. To ale on neházel granát. Vypadalo jako, že vytahuje nějaký disk. No jak dobrý, co jsem viděl. Tady máte granát. Ne jo, tak takhle. Tak, pěkně mířený granát na jejich hlavy. Jo, to jsou zajatci, tyhle ty mamlasové, jo. Oni změnili vizáž. No, už to tam hodil. Z kufru mi dal banán. Utek. On zalez do té růry. A teďka lid. Já věděl, že tam nebude navždy. Skrči zabiju hned, nebo tady něco vymyslíte ještě. No, zničí to. To je škoda, že... To by byla taková sranda, kdyby ten granát tam dolít a zničil ty dveře. Ten cizí granát. Ježišmarja. Se tady leze něco. Tam trošku to vyčistím. No. Teď zase pumpuje něco, já mu to zničím a dopumpoval. A já jsem si chtěl ještě podívat tam. Byl takový hezký větrák tam byl. A tady je taky. No, hele, a tady se něco odráží. Počkat, něco odrážilo. Toč se.
No to je prostě jenom se. Ne, teď se odráželo tady se něco. Tady něco jiskřilo, nebo se mi to zdálo. Nebo už jsem to vystřelil, tohle ne, tohle je jako divný jiskření. Tak nevím. Lehnout s tankem. Můžu jet lehnutej. A stávat nebudu, je to bezpečnější. Jsem kanistr s benzínem, jsem dostal. A byly to nějaký náboje do plamenometu, to jsem ještě neměl. Hodinu ho volá, pak to zhebne, ani to nemrkne. No ale kdybych tady neměl toho tanka, by to bylo horší. Konec. Jo. Se lehnu, to obratnější, když to jede. Hodinu, než se to otočí. To asi schytám, no. Je, výtah. S tím nebohradovaným mám tady něco vymýšlet, jo. To mě trefí, no, to si. To je leda přeskočit to nějak. Asi taky výtah. Rozbodám ho. Tamhle toho nahoře teďka teda jako už nezachráním nikdy, jo. Teda, že se tam dostanu nějak zpátky, což se asi dostanu. Rozbodat. A sakra. No. Two machine gun. Že ani ne duo. Že two machine gun asi. Jsou vězni. Já tam asi nechám, nebo... Ok, nebo svobodně, no. Třeba někam popojdou ke mně. No prčic. No a vězni jsou v čudu. Se zachránili sami. Já? Tenhle nějaký divný. Boxer. Viděl, že je to nějaký cizák, tak do něj hodím granát a je to. Chci poctivě zabít, co to je to. A prdu tohleto. A je, to vypadá jako boss. Já jsem chtěl proskočit nějak dolů, ono to nějak nejde. To je jako mám bojovat tady, jenom tady na tom kousíčku nahoře. Asi jo. Nakrmím. Teď to propadlo samo. To já za to nemůžu. Vylezou lidi, že jo? To prčic. Navádečky. Dva. Ježiši, teď se nedá na nic spolehnout. Flusátkem mu mám dodělat. To tady budu hodinu, to zase uteče. Vy jste dobrý. No a teď jde zase pryč, když už do něj to můžu ládovat. Tady vyplejtvám na tyhle ty raketky.
párkrát mi pifnout, to je napadat. No a fusátko, no. Tak tím už ani do ní párkrát nepifnu. No, tak vůbec, no. Tohle je zase na druhou stranu blbý, ten skluz. Takže já jsem nechtěl udělat skluz, jo. Já jsem chtěl střílet pod sebe, no. Jak jsem zmáčknul, jsem zrovna byl v akci, tak to udělalo skluz místo toho, aby to skočilo. A přímo do smrti. Tady dělám něco blbě, takhle přece šíknou, trapně se to nemůže dát zabíjet, ne? Tak stejná sakra. Dělat jinak. Zebnul. No asi jo, asi takhle zdlouhavě. A bylo to divný. No. Kdyby tam aspoň koukal furt, že do něj můžu pořád střílet rovně, a ne takhle šikmu. Což s fusátkem ani nejde. Mise čtvrtá. Už tady nejsou ty intra nějaký vtipný. Můžu nahoru? Můžu? No, to ani nečekal. A tady taky? Hele. Ten určitě neplní euro 158. Takovýho smradu. On se s tím otráví sám, toho nemusím ani zabíjet, když ho nechám chvíli jezdit, tak umře na splodiny. Po zadním. No vyšlo mu to, no. Jenom proto, že tady zkouším nezabitelná raketa, pomalu chodící. To. On se sám vysekal, nebo jsem za to mohl já? Jsem za to mohl já, že jsem ho trefil. Aha. D, to jsem neměl, co to je? Co to je? Skákací koule. Neúčinný. Co to je za zbraň? Už to naštěstí nemám, no. Šlo a chcíplo. Jenže už nemám granáty. Prčic. Tam byl další. A vím, že za ním stál jeden, si říkám, si dá bacha, aby mě nezabil jako minulé. On tam byl třetí. Ono taky. Já už vím, čím to je. To není tím, že bych to neuměl. Je tím, že ono to má pomalý reakce, respektive ono to má animaci toho sehnutí. Já se chci sehnout, ona dá nejdřív hlavu nahoru a pak se teprve sehne dolů, takže to trvá pár set milisekund. A když já potřebuji okamžitě dolů, tak ona nejdřív se jako rozmyslí a zhebne kvůli tomu. A vrtulník. Od začátku hry tady nebyl. Proč ho nepropích? Tam bude asi nekonečno, že jo? Já tady budu zabíjet jak lama. Aspoň toho nahoře bych mohl zabít. Jsem říkal, toho nahoře bych mohl zabít. Já, ne on mě. Tak radši uteknu, když viděl, že to nemá vůbec smysl tady něco řešit. Zajímavý, ty jsou nějaký výdržnější asi. Ičko, taky neznám. Naváděcí myši. Autička. Nějaký. Myši. Naváděcí myši proti letadlům. Už mi to došlo. Ponorka. Ale blbě se s tím míří, s těma autama. Protože ono to otáčí to dělo. Au. Péro můžu použít. Nenaváděcí, ale. Místo, aby to střílelo tam, kam mířím, tak to střílí, tak to otáčí dělo, kam mířím.
Že abych ho otočil úplně přesně tam, kam chci, tak musím dlouho držet tím směrem a tím pádem i jet tím směrem, což já třeba vůbec nechci většinou. Se prostě dá doprava a střílet hned doprava, no a on jenom pootočí to dělíčko. Takže střílím úplně někam do háje místo toho. Já vůbec nic nevidím teďka. Já nemůžu tohle sestřelit, protože nemůžu otočit dělo dopředu, že je to moc blízko, no. To je přesně ten problém. Já mám nějaký unavený střely, dopadá dolů. Bombardování a teď bombardují oni mě. Asi půjdu pryč. Au. Ten je úplně modrý z toho, jak je pod vodou ten zátec. Je proti mně všechno. Příroda. No, no a teďka tady z toho se nemůžu dostat. Já jdu pryč. No, takže teďka umřu, protože už mám nula. Přestalo. Já tady budu běhat s vidlema. Nějaký Poseidon? Napichuju tou vidličkou. Tady bude asi boss. Já to jenom zelektrizuju. Jo, ono se to naštve, ale nic to nedělá a nezabíjí mě to. Jabko. Dejte mi jabko. Za stovku, tak. Tady mě to nacucne. Zahodil jsem brokovnici, která reprezentuje samopál. Ne! Tak oni takhle rychle vystartujou, to jsem ani nevěděl, že dělají. Takže to nebude jen tak zadarmo ten vchod tady. Ne, to nebude vůbec zadarmo. No a bomb? Teď. Už jsem konečně na suchu. Ježiš, tenhle ten boxovací, toho nemám rád. Tam ten druhý, co střílel, ten byl lepší. To je on, ale on taky boxuje. Jako granáty, on ti stačil jeden. Jeden. Nestačil, on simuluje. Tak dva granáty. Vlastně něco volá. Normální lidi. Tak za ním bude vlastně ten parchant a za ním bude ještě jeden parchant, ne? Který mě vždycky zabíjí. Došly mi granáty, to není dobrý. Ale teď už to bude v pohodě, tenhle střílí jenom rovně. Nebude to v pohodě, ale on mě nemůže cvaknout. Když jsem skrčený, tak nemůže, jo. To vypadalo ale jako, že na mě šáhá docela. No, no konečně nějaký zápec. No, tady s těma maskama víc líbí. Co to vypustil? Nějaký kraba nebo co? Co je? Vždyť jenom šel? Jo, on hází nějaký kudly nebo co? Jsem měl vždycky tady toho černého za takovou lamu, který nic nedělá, jenom z dálky občas hází granáty. No bejt. Dejte mi něco pořádného pro boha. L. Laser, hele, už jsem ještě neměl. Kočka a krysa. Zajímavý. No, tak to jsem si užil teda opravdu. Když nemůžu střílet čikmo a oni mi tam dají všichni schody. Ne, já jsem si vzal někoho jinýho, no, sakra. No proč, teď už jsem utíkal. Sátko.
zapíchnout. Je nějaký vězeň? Není. Teď bude boss, už to cítím. Bude, já to vím. Ježiši, co to je? Jsem na něm dokonce. Vyházím všechno, dokud to mám. 7 bomb ještě. Tak věď. Nula bomb. Tak už je to dobrý. Teď už můžu umřít. Ale nemusím, jako on tady otevře tu záklopku, abych nemohl chodit. Ukruvu tohleto. To je to nejde ani ničit. Takový malý místečko tady mám. No zase 10 bomb. No tak jsem neviděl přes ten výbuch, těch granátů. Já budu vyhýbat se. Ale střílet bych mohl během toho. No takhle dole by to mělo být hezky, jak mám nějaký čas se vyhnout. No, tak tohle teda, to ještě šlo. Byla tam skulinka. Ono to chcíplo, že to... Ono to nechcíplo. Chcíplo, že to podzemí a nebylo to vidět vůbec. No já snad nikdy na konci nebudu mít žádného zátce. A to je stejně kvůli jenom bodu. Kvůli bodu mám 500 tisíc. Jsem myslel, že když se připojím, tak se toho nuluje. To vypadá, že ne. Co to je? Ježiši. No, tak tohle je taky dobrý, jak mám asi to sestřelit, když... A to jsem ještě skočil. Možná to byla chyba. Skočím. Velká raketa letěla. Teď jsem neskočil, no. Tak to bylo ještě horší. Teda nevím, co s tím. Počkáme, musí zpátky tady tu. Ne, tohle přeskočí jde, to se mě to trošku přizabije. Tady jak je ten nájezd vždycky. Se nějak nedaří. Ta raketa skoro po zemi. Už jsem si myslel, že mi nic dělat nebude, ale jsem si myslel špatně. Prčic. Mě napadlo hodit bombu, co to udělá. Mě mohlo napadnout dřív. A někam se dojelo. Hele, tady něco jiskří. Konečně jsem našel něco tajného. Diamant. 2000, což je 10 000, už jsem se lehl, že 100. 30. No, tak aspoň něco, když už nezátec. Něco tajného. Tak na. Úrovni. Co to je, proboha? Počkat, jak to, že žijete? No. Tak tohle je zajímavý vozítko teda. Počkat, co dělají granáty, to mě teda zajímá. Harpuna. Hezky, takový propichovák. Tohle je esko. Shotgun. Použiju propichovák, jsem se netrefil. Jenže někam s tímhle namířit. Propichovák. Když
to chci hezky vidět, tak to vypadá takhle, že mě to sejme. Musí chránit hlavně ten prostředek. Nohy mi to neníčí, jak tak na to koukám. Pěkně, rozmontovaný. To je bordel, že nic nevidím, už mám málo. Zametám ani nevím co. Vždycky nejlepší, když ten nepřítel co letí, takže nejenom, že vypouchne, ale že ještě ty trosky spadnou dolů a tam to vypouchne. Ještě by to mohlo spadnout na zem a dopadnout do nějakého nepřítele, tak ještě aby ho to sejmulo. Chvíli, spuste mě ven. No, konečně. A, to je nějaký Armageddon v pozadí. Bude to nějaký bonus zase. Ne. Takže utíkat nestačí. Tady máš dva granáty, tady máš dva granáty. Ty dostaneš víc, všichni došli. Utíkat nestačí. Jdu do prčic, do prčic. Jsou nějaký moc rychlí najednou, musí pomalu přicházet. Ani tady nemůžu zkoušet nějaký tajný místnosti. No, vyčsta spíš. Machruje, pak se vyděsí. Všechno mu zklamalo. Jo, on jde ke mně. A dá mi jabko, no děkuju za záchranu, od mě na jabko. Za záchranu života. Tohle nebude dobrý. A to je ten blbej tank, ten je v pohodě. Ten už je horší, dáme ten pár prda. Už na obrazem nestřílím naštěstí. Jenže já tady nestřílím zase šikmo. Co zase tady budeš? On nikoho nevolá. Toho sejmu. To je zase nějaká zrada. Vždycky někoho volali. Ztrať něco. Pixla. Banán. Nic moc. To vypadá bosácky. G. No, to je dobrý. No, já si asi nechám tohle. Tak si to nenechám, dobře. Budu mít flusátko, to bude nejlepší. Oni házejí nějaký blbý naváděcí věci. Co to je za hnus? Jau? No co s tím mám dělat? Když to letí tou jedinou cestou, kterou já můžu jít. No. Čekám, mám takhle šikno. Vystřelím 300 střel a trefí se jedna. Tak, hrozný. Jsou asi nějaký nový ještě. Ještě 6 bomb. Když mi to dojde, tak nevím, co s tím budu dělat. Je tady hrozně málo místa. Stávat a umřít. Tyhle ty dvojživí nejsou moc dobrý. Ježíš, on se probudil, já jsem si říkal, je blbej, spí tam, tak ho krásně udělám. On se probudí a udělá mě. On ještě mi jeden spadne na hlavu, no. Ale stihl jsem ho zabít. On ještě jak byl rozmáchnutý, tak mě sejmul. Tyhle už jsou zase jiný. Jsou nějaký jiný oblek. Tady je to nějaký chudý tenhle level. Teda. Ježíš, to nejde stihnout, když mi spadne na hlavu hodit mu dva granáty. O to sice snažím, ale nejde to. Čekaj, to zabiju takhle ze spoda.
že tohle to jde prostřelit a tohle nejde. Nějaká jiná zem tohle. Já jsem mu sestřelil tím granátem ty střely. Jsem mu to chtěl hodit do hlavy takhle. Tak? Ještě jsem se zabil, jsem zdrhal. Ježíš, toho se to už. A to je moje smrt. Už jsem viděl, že jsem o smrti, když jsem ještě žil. Jak tam naběh. Ne, taková televize z ní vypadla, nebo co to bylo? Nemůžu plejtvat. Tohle bude boss. Nebude. Tak teď. No, to je dobrý, no. To mám skočit tamhle na to. To vůbec nevypadá aktivně. No, ale jo. Červíci. To ne. To nebude dobrý. To bude zlý. Lasery všema stranama, ještě rychle. Zkouším používat granáty, ale vypadá to, že tady je to na prd. Vždycky proběhnu. Tak oni si střílejí kam chtějí. Tak buď střílím po mně, anebo náhodně, ne? Než si to budu vymýšlet, tak mě napadne. Střílej prostě náhodně, no, tak to se pak nedá. Je s tím nějak počítat. Ježíš, on zase protáhnul chapadlo, ale tentokrát mě vraždí. No, ale počkat, teďka na to chapadlo budou fungovat. No nebudou, on chapadlo mě zabíjí, ale granáty na to nefungujou, no. Už se mu tam čout, počkat, já když ho sejmu, tak už dá pokoj. Aspoň na té jedné straně nějak. Tady nic jsem ještě blikal. Musím opravdu jenom takhle a pak zdrhát. Tak zase sem, zdrhát, ale už mu to konečně chcíplo. No, moc bych si nepomohl, když nemůžu střelit šikmout, jo. U normální hry, třeba u kontry, když si tady stoupnul takhle šikmo a kropil to do něj. No a tady co? Tady musím dělat to samé, co jsem dělal předtím. No ale počkat, možná je to nějaký systém. On střílí. On střílí šikmo rolu, až ke mně. Pryč, až ke mně. Nahoru, úplně náhodně, takže v tom žádný systém asi nebude. No, takže jako... Já se mám prostě vylítnout a doufat, že mě to nezabije. Se nějak nezdá. Granáta nedohodím. Může by střílel jednou doleva, jednou doprava, to je taky blbost. Ne, střílí prostě jak se mu chce. Takže když tady budu takhle stát, tak teďka mě zabije. Máchne. Jdem sem, nakrmím, cítne. Ale to nebude všechno. Bude něco zlýho. Zima. Ochladilo se. Masakra. To nevypadá dobře. Nějaký celý vesmír proti mně. Jau. Granáty na to nefungují. Musím ručně. To se zbláznili. Ježišmarja, ještě tohle je nějaká kosa. Aha, oni ty čmoudíky mě zabíjejí. No všechno mě prostě zabíjí. Nečekal, že?
uhnu, čekal, že tam budu stát jako vždy, kdyby se přepočítal. Au. No, to jsem měl být asi na jiný straně. Já to přežiju. A kosa. Padne kosa na kámen. Žiju. No, jenže mám fusátko, tak teďka si moc neužiju. Granáty na tohle stejně nejdou, tak nevím, co tady vymýšlím. Jdu pryč. No, to vypadá, že to bude jednoduchý. Měl jsem jít doleva. No, tak jsem měl nějak špatně. Já musím být úplně na kraji a pak to procházet do strany. Aby to všechno padalo za mě. Je to naváděcí, tak kosá spolu. Je! Já mám pomalý nohy. Skluz se možná mohu dělat. Trošku na kraji. Tak. To bych měl asi podle mě jít třeba sem. Teďka utíkat takhle do strany a všechno bude padat za mnou. Mě to jsem měl až teď asi. Jo, a takhle by to šlo. Jenom to dobře načasovat. Kosa. Sem třeba a rychle pryč. Zkus. Kdybych běžel, tak to bylo úplně na stejnou. Na kraj lepky takhle, třeba. Aby to nešlo úplně do prostředka. Měl jsem tady nějaký prostor. O, už jsem viděl, že jsem běžel pozdě. A teď už jsem to... Sakra, teď jsem to už prováhal. A skoro jsem to přežil. Ještě to nemám vypočítané. Teď to musím přežít, i kdybych nechtěl. No, proto. Tady se lepká. No, jak to zheblo. Ale pořád nebude všechno. Se jenom otočil a vypadne pryč. Ještě něco bude vymýšlet. No, klasicky, nikoho jsem nezachránil. Final mission, takže to bylo celý, jo. To ne, teď ulít, ani neumřel, no jo. 22krát jsem se připojil, 41 lidí jsem zachránil, ale nedones do cíle. 762 tisíc. Já si myslím, že kdybych na začátku dones do cíle v prvním levelu ty všechny zátce, tak mám víc, než jsem nahrál teď. Takže dohráno. Jenom ten závěrečný boss teda nějak zklamal, protože to dělal jenom dvě věci. Ještě byl takovej černobílej. A pak ani nevybouk, neumřel nic, jenom prostě zdrhnul pryč. To odflákli teda. A ty jo, střely jenom takový prostě blikací koule. No, ale jinak, kromě toho zjednodušenýho levelu, takový ten chudej, co jsem říkal, že je. Ten byl taky ke konci. Asi už jim došly síly. Tak super, no. Klasický. A vlastně se mi líbí, že je to vlastně od prvního dílu, nebo já aspoň já to říkám, nikdy jsem to moc nehrál, ale přijde to furt stejný. A to je právě to dobře. Že tam nevymýšlej nějaký hovadiny, nedělají to do 3D a úplně jiný styl a tak. Stejně jako bohužel to udělali s Gunforce, moje oblíbená hra. Gunforce. Podobná, akorát, že má jinou grafiku. A druhý díl udělali v týdle grafice. Takže úplně něco jiného, úplně jiná hra. Proč? Proboha. A tady, kdo má rád Metal Slug, tak může mít 5 dílů, nebo možná jsou ještě nějaký jiný, ale už asi ne na automatu. Nevím.
tak tady si to může užít všechny díly ve stejném stylu a to je přesně tak, jak to má být. A ne vymýšlet o něco nového. Třeba dát tam nějaký nový vozítko, že? Tak jo, jasný. Ale stejná grafika, stejný všechno, a dokonce i stejný panáčky tam mají. Nebo přidat nějakýho jenom, že měl trošku jinou grafiku. A mohli by tam teda udělat, že když si seberu nějaký, já nevím, laser nebo ten samopál, že? Takže mám nějakou jinou zbraň než brokovnici. Tam je brokovnice pro víc věcí, pro raketomet a tak. To nevím, proč třeba neudělají, to je taková malá změna, tam je miliarda animací, ale prostě daj mu stejnou zbraň vizuálně pro různé zbraně. Což je teda škoda. Ale jako nějak zásadní to není, jo? Takže to takový problém není. Jenom mě to zaráží. A co mi tam teda vadí a na to ve všech těch dílech, je, že tam prostě nejde střílet šikmo. Můžu střílet buď nahoru nebo do strany, ale šikmo to prostě nejde. Jenom když mám ten samopal, tak během toho, co namířím nahoru, tak on s tím jako takhle mávne a během toho pár střel střelí šikmo. Ale čistě šikmo, když dám, aby střílel, to nejde. To mě na tom vždycky vadilo. Protože v kontře normálně jdu a střílím si šikmo kam chci a pohoda. Ale tady, když něco je šikmo, tak oni na mě hážou granáty, mě na hlavu a já je nemůžu pořádně trefit, když musím jít až pod ně. A druhá věc, která mi na tom neladí, jak jsem říkal, je když mám prostě nějaký letadlo, ponorku nebo něco, tak on otáčí tím dělem ve směru tam, kam já letím. A to je... A on s tím otáčí, on ne, že by tam střílel. Takže já, když jsem prostě někde u kraje obrazovky, třeba vlevo, jsem tam došel, takže střílím doleva. A teď potřebuji střílet okamžitě doprava, ale z toho konce té obrazovky, kde právě jsem, ale než otočím to dělo, tak musím letět až někam doprostřed obrazovky a on teprve až tam otočí to dělo úplně doprava. Takže už zase nejsem u kraje obrazovky, ale jsem někde v prostředku. A možná by bylo lepší prostě, kterým směrem dám, tam okamžitě to dělo míří a ne, že se tam teprve začne otáčet. No jinak animace samozřejmě to je bezkonkurenční. Úplně i ty věci, které by tam ani nemuseli být, třeba ty vojáci v té džungli, jak se tam... Nejenom, že je to všechno animovaný, ty liány a všechno, tak oni jak se tam spouštějí po té liáně, tak jako otrhají ty listy, když tam lezou nebo spouštějí se poprvé. Prostě a všechno, prostě všechno propracované úplně do malinkých detailíčků. Ty auta jak se ničejí, ono by to mohlo celý okamžitě vybouchnout, ne, ale ono to schníje a pak to teprve ještě vybouchne, ještě to tam čeká, aby se to jako ukázalo tomu hráči, aby si to užil. Takže to je samozřejmě super tohle. No takže paráda. Tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit. A vybrat si platformu, kterou posílíte, případně budu losovat hry. A nebo hru na přání, kterou zahrou bez losování. Jako to udělal Martin s touhle hrou. A pokud je to teda na automaty hra, tak já to většinou dohrávám, nebo se o to aspoň pokouším, protože to nejsou dlouhé hry. A kdybych se to pokoušel dohrát na jeden kredit, tak to bych se nikam nedostal. Jako tady bych se dostal, nevím, tak ten první level jsem udělal, ale kdybych se hodně snažil, tak možná i ten druhý. Možná. A to by bylo tak všechno. A já jsem se nikdy nepřipojoval, nebo většinou v těch automatovkách se nepřipojuju. Proto mě potom baví dlouho, jo? Když si to člověk takhle náže milion kreditů a hraje až do konce, tak pak už nemá moc motivaci to hrát. Takže tohle jsem taky nikdy neviděl, ani do druhého levelu asi, nebo tam, kam jsem se dostal, nevím, kam jsem se dostal, když jsem to hrál, ten můj jediný pokus, co tam mám asi. Asi ten první level jsem udělal podle toho skóre, co jsem tam viděl. No, takže parádní hra. A uvidíme se příště zase u nějaký jiný.